Ahoj lidi, dneska se budeme podívat do podzemního bunkru. Za druhé světové války, stojí to za to, tak pojďte se tam se mnou podívat. Čau lidi, takže tady tohle je cesta do pekla. Podívejte se, jak je to hluboké. A teďkom tam směruju tady po tomhle žebříku rezavem, co je ještě z druhé světové války. Mimochodem, to je kryt druhé světové války proti atomovi. A půjdu se dolů podívat. Je to hloubka jak blázen. Takže doufám, že se nevysekám někde po cestě. Jestli jo, tak žádné video nebude. Tak jo lidi, slezl jsem teďkom první patro, první poschodí. Moment, jestli se dovedím tady baterku, protože za zimí je hrubýka. A je tu tma jak v prdeli, ale dívejte se na to, jo, co jsem teďkom slezl. Vidíte to? Tohle jsem teď slezl dolů. A to je teprve první patro. A tady mi čeká ještě jedno patro dolů. Uvidíme, jak je hluboká. Já se ještě zkusím přisvítit telefonem, protože je tu opravdu velká tma. A aby se aspoň něco... Jo, tady to je co, abyste něco aspoň viděli. To vypadá na nějaký alarm. A je tu mokro, hrozně se tu drží vlhkost. A tady dolů vede. Ty jo, tak dívejte na to. Moment, posvítíme. Tady máme druhé patro. Tady je možná ještě... Toto vypadá, že je možná ještě vyšší, než to, co jsem teď lezl dolů. Takže to bude zajímavé. Cesta do pekla 2, takže uvidíme se dole. Tak jo lidi, jsem úplně dole. Podívejte se nahoru, co jsem teď lezl. A jestli to bude vidět. Takže to je to druhé patro, co jsem teď slízal dolů. A tady můžete vidět takový zděný můstek. Takže tady se musím opravdu hodně skrčit, abych se tu vešel. Tady, no, ani tak nevím, jestli se tady proplazím. No, tak tady nevím. Ještě, že jsem se narodil jako prcek. A cítím tady čerstvý vzduch. Tady máme první nějakou místnost. Tady jsou mříže, které už někdo zdolal. Pojďme se podívat do té první místnosti. Vstup. To je nějaký vstup. To vypadá, že to jsou nějaké filtry na vzduch. Ano. Tohle bude filtrace vzduchu. A tady máme nějaké... Co to je? To jsou hadice. Jo, to jsou hadice tohle. A toto je taky filtr. Cítím tady takový chlad, venku je přes 30 stupňů a tady vypadá, že je tak 10. Tady jsou obrovské dveře, protiatomové. A teď tady jsem něco uslyšel. Haló? To asi jenom pracuje ten bunkr. Jako je to tady strašidelné, když jsem tu sám. A furt tu něco jakoby slyším. Ale tu kape voda, protože je tu vlhkost. A tady je motor. Tenhle motor sloužil na regulaci vzduchu. Doufám, že se mi neklepe moc ruka. Protože teď jsem slízal dvě patra docela vysoké, takže jsem teď takový vyšťavěný, ale chci to co nejdřív natočit, nechci se tu moc dlouho zdržovat. Skříňka, ve které už nic není. Jenom tady nějaká krabička. A jinak nic. Opět nějaká kapka spadla. Tady jsou další vrata. Protiatomové, pořádné. Ze železa. Tady dokonce jsou jedny už odvané na zemi. Tady opět filtr.
Doufám, že tu nezabloudím. A vzadu zase něco slyším. To jsem byl já. A tady je pitná voda. Zkusíme, jestli ještě funguje. Ah, tyjo. Ale to zarazle, s tím nejde ani potočit. Takže to je zrazle, to s tím ani neotočím. Ale bez tak bude vypla. Tady vcházíme do nějaké místnosti. Těžko říct, co to tady bylo. Toto je taková větší místnost. A tady už není nic. Tady už není nic. Tady jsou nějaké zámky. Jo, nějaké zámky, ale k čemu to tady bylo, taky nevím. Možná se tu skladovaly ty filtry nebo nějaké věci. Ale tady pitná voda, takže tam taky, tu taky. Takže tu byla asi nějaká místnost, kde se chodilo pro vodu. A je tu opravdu obrovská tma. Jako taková tma, že kdyby mi tu došla baterka na telefonu, což mi už dochází, nebo na mobilu, teda nebo na baterce, tak bych netrefil zpátky. Tady ještě původní židle z toho atomového krytu. To je nějaké rozbourané. To je nějaká deska rozbouraná. A tady už není nic. A tady to vede vlastně do té místnosti, kde je ten motor. Pojďme se podívat, co je tady v těch dalších místnostech. Je to tady docela velké. Ale ty místnosti zase tak velké nejsou. Tady je jedna místnost, tady je nějaká židle pozůstatek a tady nějaký žebřík nahoru. Budeme se podívat se nahoře, za tou zdí. A tady je taková místnost jenom. Jo, tady byla pitná voda. Tady byla na stop pro pitná voda. Tady vidíte i trubky, které vedou vlastně, vedly, tam byly ty hadice a tady z trubna se brala ta pitná voda. Já ještě doufám, že se to zvedou. Kde z toho řezavého šepříku? Dobrý. Tady jsou nějaké mříže. Nějaká další místnost. A toto je... Zase tam něco slyším vzadu. A toto je co? Podívejte lidi, tu nějaká krabice vojenská. O které už nic není. Tady byly asi plynové masky, si myslím. A toto vypadá jako nějaká filtrace. Nejspíš možná na vodu nebo na vzduch. Slyšíte to? Tady někdo píská. Nebo co to je? Tyjo, to je dlouhá. Dívejte na to, jak je to hluboká. A tady je místnost, tady jsou i stoly. A já tu furt něco slyším. Nějaký pískot nebo něco. Nějaké kroky. Možná to bude nějaká voda, ani nevím. A tady asi nejspíš to vypadá, že to byla nějaká jídelna. Nebo něco, kde se tady slučovali lidi. Ale podle mě nějaká jídelna. To tak vypadá. Na nějakou jídelnu. Jo, to bude jídelna určitě.
Takže tady jsme byli v jídelně. A jdeme se podívat, co to tady je za zvuk. Doufám, že se nikdy nepropadnu tady. A to je voda. Jo, to je voda. Tady jsou nějaké další místnosti. Tady další, takže projdeme si nejdřív tuhle místnost. Já už jsem se ztratil, já vůbec nevím, odkud jsem přišel. Opravdu, vůbec nevím, odkud jsem přišel, nakecám. Teď už jako dělám si srandu tolikrát, ale tohle myslím vážně. Takže tady byly záchody. A jak říkám, tady nemám signál. Dochází mi baterka na telefonu. Nemám s sebou batoh. Baterka má s výbavou, protože batoh se mi nevešel do toho tunelu, jak jsem slízal dolů. A tady máme opět nějakou větší místnost. A tady jsou obrovské žárovky. Tady byly velké světla. Stupeň pohotovosti 1. A tady už je to bohužel rozbité. Tady už to padá, vidíte, jak to chátra, ty žárovky. Teda ty světla, jak padají dolů. Jak už to chátra ten strop. Že každou chvíli to se na mě může sesypat. Tady je tabule. Takže to byla nejspíš nějaká učebna, nebo kde se vymýšlelo nějaká taktika. Tady možná byli nějací ti vedoucí tady toho atomového krytu, kde vymýšleli nějaký plán. Vypadá to tak. Jo, a tady jsem totálně zabloudil, no, takže vůbec nevím, kde jsem. Tady jsou další jídla. A tady cítím teď takový divný smrad. Jakoby, nevím, olej, benzín, tady je něco, nějaký přístroj. To bude, sakra, zastala mi baterka na telefonu. No. Já se musím napojit, já se ozvu za chviličku. Takže jsem zpátky. Akorát nemůžu si přisvítit baterkou na telefonu, protože se mi zrovna vybila. Ale napojil jsem to na powerbanku, tak doufám, že to bude stačit napájet. A tady vypadá, že to je nějaký ovládací panel. To by, vypadá, že to je volba odpočívání. Aha, tak to nevím, co to je volba odpočívání. Jo, výkon. Hlavní vypínač. Jo, takže tady tohle bude vlastně panel, ne kabel, nebo co jsem to říkal, panel na ovládání vlastně ventilace a co to je? Praha, Brno, Ostrava, hranice. Co to je? To možná bude propojovat, tenhle ovládací panel možná bude propojovat ovládací panel třeba v jiném městě, nevím, těžko říct. I když v té době takovou technologii asi neměli, když to dělali. Takže opravdu nevím. Ale určitě to není DJský pult, i když to tak trošku vypadá, ale není. A tady vlastně je vchod, okno do té místnosti, kde nejspíš byli ti velitelé nebo něco. Půjdeme se podívat dál. Tady ještě židle. To je opravdu strašná tma. A já jsem asi zabloudil. Tady je nějaké okýnko videní. A tady nic není už. Nějaký kousek židla. A jinak nic. Takže budeme najít cestu zpátky, nebo na tu hlavní
chodbu, ještě tady jsem nebyl. Taky nějaká malá místnostka. Tady opět nějaká malá místnostka. Nevím, co to bylo, těžko říct. Tady taky. Tady už něco je, tady něco je. Jo, to jsou pojistky. Jo, tady jsou nějaké pojistky. Tady je dokonce nějaká polička ještě. Teď jsem něco slyšel. Co to bylo? Jakoby elektřinu jsem zaslyšel. Doufám, že to je vypojené. Tady je nějaká polička. Nebo nějaká vosa nebo něco. Nevím, jestli to bylo slyšet na tom telefonu. A tady je opět elektřina. To byl nějaký rozvaděč na elektřinu, tady to bylo. Toto bylo nejspíš topení. Nebo něco takového asi, jo. Opět nějaká malá místnostka, kde jsou dvě poličky. Takže tady jsem to prošel celé. Do prdele, dívejte. Takže místo, toto je kryt na žárovku. A já v tom mám teď botu, teď ochrana. Ochrana krytka na moji botu, na moji nohu. Normálně jsem tam vzul přímo nohu do toho. Tady je celá nějaká petka. Tady je relax, takže nikdo tu byl. Takže za druhé světové války ještě tohle asi nebylo. Tady je boiler, tam bude původní. Co to? Nikdo chodí nebo? To hluboko v podzemí, to je. To je opravdu jak v pekle tady. Všech jste viděli, jak je to hluboko. A já jsem kde teď? Jo, jo, už vím, kde jsem asi. A tady je... Tady je strašná zima. Ale to jsem nechtěl říct. Ale tady je nějaká další místnost. Já tam furt něco slyším, takže já se zadrhávám. Za to se vám omlouvám. Tady jsou postava. Takže tady se spalo, nebo spíš to, co zbylo z té postele. Tady je strašná vlhkost, takže tady to všechno se strašně rychle rozkládá, plesnivý a hníje a rezavý, jak vidíte. Takže tady se spalo, toto byla spací místnost. Ano, protože tu někdo je. Je tu někdo? Toto je voda, ale... Jako bych tu slyšel předtím nějaké kroky nebo něco. Doufám, že se nepropadne dolů. Tady je nějaká další místnost na vzduchové filtry. Tady nahoru to vede do toho komínu, co je venku, to vám ukážu potom, jestli na to nezapomenu. Tak pojďme, dívejte na ty vrata. To jo, tady kdybych se zabouchnul, tak je po mně. Tady by mi nikdo nenašel. A já tu slyším už vanek. Jo. Tady je boiler. Opět elektrika. Tady jsou káble. Káble, které spadly. A tady už vcházím k těm venkovním vratům, které jsou zamklé.
Tudma se nedostanete vůbec, takže tudma to neskoušejte a celkově tady dolů si zad je opravdu hrozně nebezpečné, protože jak vám uklouzne ruka a zlomíte si nohu a budete tu sami, tak vás tu nikdo nikdy nenajde. Tady nemáte žádný signál, nic. Jo. Počkat. Tady. Tady jsou jedny dveře. A tady jsou druhé dveře. Jenomže tu má se nedostanete. Tady to je dokonce i ohla, někdo to zkoušel ohnout. Já jsem to nebyl, ale zkoušel jsem taky se tím dostat. Protože tam, odkud se leze, tam je to opravdu nebezpečné. A teď musím najít cestu zpátky. Ale tady dokonce koště ještě. Co to je? To je mokré, nebo? To vypadá, že to je mokré, anebo potřeba nějakou vazelínou. Mám to takový nepříjemný pocit. Jakoby takový nepříjemný pocit v zádech. Tady odtud jsem přišel. Aspoň myslím. Jo. Jo, tak lidi, tak jsme na konci. Nejspíš jsme to prošli celé, doufám, že jsem na nic nezapomněl. A pokud se vám video líbilo, tak budu rád za odběr pro takové další videa. Mám ještě docela velké plány s tím natáčením, teprve začínám. Takže pokud mě chcete podpořit, tak dejte odběr. A zatím se mějte hezky. Tak lidi, tady tohle je ten komín, co jsem vám říkal dole. Tady z toho komínu vlastně jde ten čerstvý vzduch, šel dolů, jak jsem říkal, že tam je, že tam dobře dýchá, takže tady tohle je ten komín, co jsem vám slíbil, tak se na to můžete mrknout.